Martine, můžeš prosím tě říct, na co tady lepíte ty klímky? V těch kelímkách se bude podávat kafe v metru lidem, co vlastně jdou tady na tu konferenci klimatickou, a aby je to nalákalo mimo jiné taky na Climate Rescue Station. Míro, můžeš nám prosím tě říct, co tady teďka vyrábíte? Vyrábíme tady tu násadu vlastně na banery a skládá se to tady z té desky a tady z toho dřeva v podstatě. A je důležité to dát nějakým způsobem k sobě. Všechno. Každý, kdo někdy po někom střílel, tak stay upal. Zbyšku, tady v pozadí za tebou jsou 2 nafukovací čluny, na kterých jsi měl určitě možnost se svést po dobu svého působení, po dobu svého 6měsíčního působení na německé Beluze. Jaký to bylo? Jaký to je strávit 6 měsíců na moři? No tak pro Čecha, který nemá vlastně zkušenosti s mořem, je to opravdu velice nová zkušenost a je to hodně zajímavý a občas docela těžký teda, řekl bych. Jak konkrétně? V čem to bylo nejtěžší třeba? Těžký je, určitě tam vznikají situace, jako je ponorková nemoc a takhle, pokud musíš teda v uzavřeném prostoru strávit s lidma dlouhou dobu. Byly tam trošku jazykové problémy, protože to vlastně byla německá posádka, ty lidi většinou mluví anglicky, ale tak nějak pokud jsou sami mezi sebou, tak nemají moc důvod. A pokud jsou tam jediný anglicky mluvící, tak je to občas to je těžký, no. Musí to člověk nějak vydržet. No a když bys se také zpětně na to ohlídl, byl bys si schopný se tam vrátit? Já bych se tam určitě rád vrátil, nebo určitě bych rád ještě šel na nějakou další loď, greenpeaceáckou loď. Měl jsem v plánu teda určitě přihlásit nebo podat si aplikační formulář na nějakou loď z flotily Greenpeace, jinou, další, Rainbow Warrior nebo naše další. A klidně na dalších 6 měsíců? Klidně na dalších 6 měsíců, nebo díl. Lenko, za tebou to vypadá na nějaký velký přípravy. Můžeš nám říct, co se tady chystá? No, dneska by mělo přijet asi tak 200 lidí z celého Greenpeace, ze všech kanceláří a měli bychom se dozvědět vlastně, proč jsme do Kodaně přijeli, co se tady bude dít. Tady na obrazovce nebo na tom velkém plátně si budeme promítat filmy vztahující se ke Kodani a určitě se dozvíme nějaké podrobnosti o všech aktivitách, které Greenpeace chystá, například, že tady jede Climate Rescue Station, že se chystá coffee bar před budovou, kde bude probíhat konference a další věci. Františku, ty už se balíš a odjíždíš zpátky do Prahy? Ne, jenom se Zbyškem přesouváme na jiné místo, kde budeme v pohotovosti očekávat nutnost vlastně nasazení do přímé akce. A ty si dosud spravoval náš videoblog. Co s ním bude teď dál? No, bude fungovat dál v polních podmínkách, protože to vybavení, který samozřejmě jsem k tomu potřeboval, si beru sebou.